Vítejte u 49. dílu ze série videí Fakt gramatika. Dneska se naučíme, jak říct anglicky konkrétní časový údaj, třeba 2 hodiny, týden, několik měsíců, 3 roky. A taky se naučíme, jak je použít v minulosti, když chceme říct, udělal jsem něco před nějakou dobou. Udělal jsem něco před 2 hodinama, udělal jsem něco před týdnem, udělal jsem něco před několika měsíci, udělal jsem něco před 3 roky. OK? Pojďme na to. Časové údaje, to znamená 2 hours, 2 hodiny. A week, týden. A few months, několik měsíců. 3 years, 3 roky. Tyhle časové údaje můžete použít v jakýmkoliv čase. OK? Teďka se podíváme, jak použít ty údaje v minulosti, když chci říct, udělal jsem něco před 2 hodinama, udělal jsem něco před týdnem, udělal jsem něco před několika měsíci. To znamená, jak vyjádřit tu minulost před nějakým časem. Pojďme na to. Konkrétní příklad. Já můžu říct, I played football, vidíme, že tam je minulý čas, I played football 2 hours ago. I played football 2 hours ago znamená, hrál jsem fotbal před 2 hodinama. To ago znamená právě před nějakou časovou dobou v minulosti. To znamená, I played football 2 hours ago. Hrál jsem fotbal před 2 hodinama. OK? Dál můžu říct třeba I worked a week ago. Před týdnem jsem pracoval. Yeah? Taky bych mohl říct I visited the Czech Republic a few months ago. Navštívil jsem Českou republiku před několika měsíci. Okay? A nebo můžu říct I finished school 3 years ago. Před 3 rokama jsem dokončil školu. I finished school 3 years ago. Důležité je říct, že to ago bude stát vždycky za tím časovým údajem. Nikdy nebude ago 2 hours, ale 2 hours ago. A week ago. A few months ago. 3 years ago. Před nějakou dobou v minulosti. OK? Je to takhle jednoduchý. Vezměte si tušku, papír a napište si jednoduchý věty v minulosti na to před nějakou dobou jsem dělal něco. Použijte klidně ty časové údaje, co jsou tady ve videu. Tím, že si to napíšete, tak si to mnohem líp zapamatujete a naučíte se to používat v praxi. A o to jde. Děkuju za pozornost a těšte se na další díl ze série Fakt gramatika.